Dámy a pánové, naším dalším hostem je Ben Christovo. Večer, Bene, už jste tady byl, už jsme se tady viděli. Je to tak? On vám nedošlohnul boty? Nešlohnul. Nešlohnul, já jsem akorát přemýšlel nad tím, jak se tady cítit co nejpohodlněji. No, vy jste takový vystylovaný. Jsem takový teďka takový. Máte tohleto, takový kanapíčko, jako, nebo co to je? Že? No, je to takový jako čínský, asijský vzor. No, takže. Já mám bandy zase. Bandy. Každý máme něco. Si sáhněte klidně. To si sáhnu. Bandy. Takhle, co vy všechno děláte? Tančíte, zpívat, i jste hrál jako herec, že jo? Kdysi dávno, ano. No, píšete si texty. Tak. Co ještě? Co jste ještě? Už toho je hodně. Už to je hodně. Už dělám nějaký ty zápasy, tyhle tím věcem se věnuju a takhle. Zápasy taky, jo. Už. Všechno možný, tak nějak se snažím si zkoušet různě věci. No, ale z toho všeho nejradši? Z toho všeho nejradši? Ty jo. Jak on... Teďka přemýšlím, kde se cítím dobře, teďka tak jako, co to je. Tak mě právě asi baví to, ta různorodost, to jako zkoušet no, ale tak to zpívání, ty písničky, ne? Jo, tak samozřejmě, ale zároveň mě baví i ty jiné věci, mě baví prostě zkoušet různé věci. No a vy taky rapujete, že jo? Jsem tam. Jsem tam, jo? Jsem tam. Já potom uvažuji o rapování. Opravdu? A já jsem si, že jste už něco dělal takový. Já jsem dělal s Rytmusem tady. Tak to je docela dobrý začátek, ne? Jo, já jsem si na něm zkoušel některé frky, jako. Ale proto já tak, když přijde někdo do rapuje, jak to s ním většinou probíhám, protože trošku o tom tak mi dejte něco a já teda si trošku... Ne, já si to chystám na penzi, že bych si repoval. Takhle. Až budu v penzi, že bych si doma repoval, jako. Proč ne? No, proč ne, ale máte nějaké doporučení nebo radu, co chytne mladý, vy jste takový cool? Jako co by tam v tom textu mělo být, aby je to vzalo trošku? Aby to vzalo, tak teďka docela ladí, ale jede takový to veganství, tyhle ty věci. Tak... To jsme tady probírali ještě třeba teda ty věci. To bych asi jako, o tom bych asi repoval, jako kdyby by bylo něco... dobrý maslo, co? Máslo právě ne, že jo? Maslo nežer, maslo, furt je než maslo. To jo, to vyšlo, to by bylo to bylo. Jsi masné jako prase z toho másla. O tom si jaký protestní, ne, ten rap? No, mělo by to být určitě nějaký kontroverzní. Mělo by to být něco, no. Co člověk jako... Ale jsi si jak pastej flekty prase jedno má silně. Ale on se mi to nerýmuje, to je bordel, ne? To, ale to nemusí ani, to jako... Nemusí? Nemusí se rýmovat, to je jedno. Může bych si to rozjel na máslo? Může to jak chce, to je... Hele, a proč jsi přišel boss teda? Opravdu proto, protože jsem chtěl. Já jsem koukal na své video totiž s váma minulé naposledy, jsem tady byl a všiml jsem si, že jsem byl hodně nervózní. Říkal jsem si, sakra, čím to je, a bylo to, protože jsem měl jako upnutou košili, to, měl jsem ty boty a všechno bylo tak jako až moc, to bylo všechno jo. Jako tok. Říkám si, ne, Bene, ty musíš být uvolněný, buď v klidu. To chce boty dolů. To chce jo. Boty dolů. Jo. Chillin. Dobrý nápad. Chillin. Rozhodně doporučuji, jako 100%. Takhle, dal jste těm nohám nějakou péči předtím, než jste... Tak vzhledem k tomu, že jsem věděl, že přijdeme babička... Že to nebyl nějaký spontánní nápad před půl hodinou tady, jako... Ne, to vůbec, ne. Vůbec. Jako, to jsem si jako dával pozor a dokonce proto, že jsem zval svý babičku, tak jsem si podíval, zkontroloval jako nechty na rukou, na noho, všechno bylo v pořádku. Jo. Babi... To si děláte sám? Ano, samozřejmě. Babička ukazuje. To je jednoduchý cvakátko a jedeš. No já mám problém se vohnout těm nohám. Tak samozřejmě to už je potom úplně nejproblém. A víte co mám, mně se nelíbí moje nohy. Ale když se vám nemusí líbit, je to jedno přece, dítě. A co jako, tak jsou to furt nohy, ne, tak přijdete... Já, jsou to nohy, mně se nelíbí, já nehodlám se s nima piplat jako... A je považuji za nepovedený. Jo takhle, takže jakoby, vy jste jako zavrhnul a teďka prostě, to je jako no zone. A víte tam, proč? Já mám nohy jako vy skoro. Tím chcete říct, jako, že se nemete, jako, že jsou tmavší? Ne, nelíbí se mi. Jo, takhle to bylo jako vyloženě jako no, útok na moje nohy. Mám takový hnusný prsty takový, jako... Chvíleva jsem měl pocit, že koukám sobě na nohy dokonce. Jako musím říct, když já koukám teďka, když se nad tím zamyslím, ano, nejsou... Umíte si taky dát ty prstíky od sebe? No musím, že když jsem mal... Když mám já pozorovat... Já mám se s rukama, čověč. Když mám ohodnotit své nohy, tak samozřejmě rozsáhnu prsty, podívám se. A ano, jsou trošku polámaný a to je z těch zápasů, právě že si vždycky sem tam se zlomí nějaký prst, nebo zlomí vykloubí, tak ho zkoušíte narovnat a ono už to nikdy nejde úplně správně, tak se podíváte, tak no tohle já se to udělám s rukou, tyhle dva už jsou takový trošičku... No, nejsou hezký. Nejsou úplně, nejsou.
Jako jo, máte pravdu. Ukažte mi ještě, no. Víte, no, uznejte sám, je to nějaký jako pěkný tvár tohle. Ne. Není takový paličky. Ale já si nemyslím, že babi jako nohy hezký. Já si myslím, že jako ruce OK, trochu, aspoň trochu se znáš. Má to hezký. Ale jako nohy... No tak jako... hlavní je, že se s tím dá pohybovat a... Dostanete se kam chcete, ne? To každopádně. No. To každopádně. Jo, ale ne, no jako myslím ještě, si... Ještě? Ne, ale taky na slavnostní večírky to není. Tak potom jsou boty, že jo, potom samozřejmě. No, ale když vyděláte ty vystoupení a tyhle ty klipy a tak dále, tak máte nějaký koncept? Nic, no. Ale nic, to je náš drobek tady. Ale vy, když si to děláte, tak máte choreografii, pak zas máte někoho, kdo vám jako vymýšlí režii, třeba to vystoupení? Vystoupení teďka myslíte jako... Koncert třeba, když děláte. Jo, tak taky máme na to lidi samozřejmě. Na všechno dneska už... Toho neprovokujte, toho nechte. Na všechno máme dneska lidi, samozřejmě režii se obecně věnuje. Jo. No my tady máme některý lidi, který nejsou úplně zvládnutý. A blbě se s nima domlouvá, jako. Okay. To je drobek náš, no. Skrpálkem to nevyšlo. Cože? Skrpálkem to nevyšlo. Skrpálkem to nevyšlo, víte, kde je Krpále? Jo, to je ten náš... Samozřejmě, že vím, ano, samozřejmě, že vím, no, ano. On chtěl Krpálka. A nedostal ho. No, nějak to nevyšlo. Máme úplně nový tatemi. No. No, mě to neříká, já v tomhle ne. To mám teda jako, tam teda teďka. Vyděláte jiu-jitsu? Brazilský jiu-jitsu. No výborně, no tak jo, tak jo. Hele, kluci, tak dobrý. Dejte si, já jsem jako nekonfliktní, já se o toho nebudu motat. Zase já. No dejte si spolu, no. Já se do toho nebudu motat. Já mám teda, OK. My jsme... Počkejte, ještě moment, co budete dělat? Pozdravíme se. Pozdravíte se. Taky boty dolů, no. To je. Boty dolů, prstíky od sebe. Děláme takhle, vždycky tak pam, bum. No, u nás to děláme zase takhle. Šikovnej. Šikovnej, no. Tak ono mu je asi o 50 míň, no. Já myslím, že stačilo, no, taky. Co pak, to byla rána, možná zničená podlaha, podívejte se. To byla šlupka, hele. Na to vy taky děláte jiu-jitsu, že? Jo, ale já jsem, ty bláho, vy jste mě fakt zabili teďka, to je neuvěřitelný. Já bych si přál, aby tohle to bylo naplánovaný, teda. To my tady neděláme. Ale, počkejte, takže, víc. Wow, to bylo, sorry, ale tohle bylo fakt jako, já jsem nečekal, že tady budete mít drobek? Možná o něm můžeme mluvit v minulým čase. Já si teda fakt mimochodem ještě bych se chtěl moc omluvit, pokud něco jakoby nedopadlo tak, jak mělo, nebo no, tak. No, to si pak vyřídíte s pozůstalýma. Ale... Já jsem neviděl, že se bude něco dít, jako bez zahradce lidi, kdo se tady, wow. Díky. A proč jsem byl klidný? Já jsem byl fakt v pohodě. Já jsem přišel, říkám si, co mě překvapí. A proč říkáte to wow? No, protože mě to překvapilo. Vás, když něco překvapí, tak řeknete wow? No, samozřejmě. Wow. Wow? Wow. Vy jdete do lesa, uvidíte houbu a wow! To zrovna jo, protože já jsem ještě žádnou jedlou houbu nikdy nenašel. Takže zrovna to jste trefil, jako to bych řekl fakt wow. Wow! No a to je jedno, co to je, jak mi vás to překvapí dobře, tak je to wow. Jo, já mám jakoby to jméno je takový moje, já jsem jako mě říkají lidi jako Kristo občas, takže já jim jako říkám jako Kristo, wow. To a jste Kristo, wow, to jako Kristo, ano. Wow. Ne, Kristo, wow. Kristo, wow. Wow. Máte vodu ještě? Mám vodu, no. Chtěl byste vodu? Nepedlivo, prosím, jestli už prosím. Takhle, máme tady jednu, buď tu, anebo nic. Máme tady krauzinádu, ta je velmi bio.
Krauzi nárazní skelem. No, to je bez bublinek. A tamhle je když tak úplně čistá voda, ta bude vlahá asi už. A tohle je moc dobrý. Že jo? Jo, vy dudáte ještě s oběma ručičkama. Moc si to vzal do obou toho. Když jako vidím, že má něco nějakou příchuť, tak to si vychutnat. A když si věci vychutnávám, tak chytnu oběma rukama. Jo, takhle, tak to já nevěděl. Jo, takhle, tak je šikovné, no. Jo, takhle, a chutná to líp, ale. Je to takový, mně přijde, že vás to tak jako trochu teleportuje zpátky, ne? Nemáte takový ten pocit, jako že jste najednou taky tak trošku takový? Ne, já čekám, že na mě hodí povijan někdo dokonce. A jak spíte? Ležíte nějak jinak, nebo? Já většinou ležím mimochodem právě na něčem, co vypadá takhle. Já ležím na tatami. Doma mám jednu místnost, kterou mám vlastně jenom tatami a nejradši jako ležím vlastně na tatami. Jako nejradši. Ale klasiku jako takhle nějak, nebo? Různě, ale většinou ne. No jak ne asi, klasiku. Tak? Většinou tak, já to tady ani nechci jako ukazovat. Proč? Proč? Protože to je takový jako hodně otevřený. A to jak spíte, je otevřený? No. Vy spíte jako, nějak otevřeně, jo? No, jakoby, dětetika mě to připadá jako nevhodný tady vzhledem k dámě tady prostě ukazovat, jak spím, protože to je hodně takový jako otevřený, jakože to je prostorný, jakože když vím, že spím na velkém místě, tak proč máte roztažený nohy, jako jste chtěl? To minimálně. Vy říkáte minimálně? Co ještě máte? Tak celkově jsem takový jako, prostě jsem takový otevřený, prostě jako. Teď mě to zajímá, jakoby. No, Línu to začalo zajímat. Doteďka jí to bylo jedno. Kdybyste byl tak hodnej na to kanapíčko, no. Tak nespíte? Většinou. A přitom si odpočnete zároveň? Jo, to tělo je absolutně prostě takový jako... Co budete teď dělat? Teď budu to celý týdě dělat. Tak za týden mám... To je nějak těžko z toho pití. Za týden mám svůj zatím asi největší koncert, je to ve Žlutých lázních 28. září, tak to je asi největší věc. Největší koncert to bude? No určitě, vždycky každý koncert je největší. No se chtěl říct, že pořád zvětšujete. Tak a co mám dělat? Wow! Ben Kristova! Já jsem si tady dovolil ještě takhle jenom vás pozvat na koncert. Kdybyste měl čas, tak se stavte, kdyby ne, nedá se nic dělat. Já děkuju mockrát. Děkuju mockrát.